má 55. ročník a je pravidelně pořádáno ve spolupráci s Národní galerií v Praze a posledních 19 ročníků ve spolupráci se sbírkou umění 19. století. A konkrétně 15 let už spolupracujeme s paní ředitelkou sbírky doktorkou Šárkou Lojnerovou, kterou u nás velice srdečně vítám. Letošní výstava má představí umělce, kterému u nás zatím nevyšla žádná monografie ani katalog, který však jako pedagog vychoval generaci nejlepších českých krajinářů poloviny 19. století. Generaci Adolfa Kosárka, Bedřicha Havránka, Aloise Bubáka, Hugo Ulika, Leopolda Stefana, Aloise Kirniga, Adolfa Chvaly, Wilhelma Riedla a řady další. Než prohlásíme letošní ročník výtvarného vědecká za zahájení, tak mi dovolte ještě jedno poděkování. Tak já bych chtěla tímto poděkovat moc paní ředitelce Janě Vaškové a všem kolegyním, jejich spolupracovnicím tady z Městského muzea, které již tu dlouhou řadu let věnují veškeré úsilí, a oni to dělají samozřejmě i srdcem, tomu, abychom se zde každoročně mohli setkávat při takovýchto krásných a unikátních výstavách. Thank you.